budeš navigovat, jo? To je nějak. Nebo dolů po tý, ne? Poradlický. Teď čas jsi zpět nebo kde? Video. No, Poradlický, že jsem dělal. Nemám to, jo? Tam... Na Žici, jo? A tam pod asi po nábřeží. Tady takhle jakoby rovně u toho. Mm-hmm. Nemusíme se teda teď zkomat. Jsme rovně, protože tam je nějaké. Viděl, že prostě, že nebylo nějaký moc... Ty, ale tam máš sebe. No, tak
podlahy, no, tam asi že jako stát podlahy v baráku, kde bydlej lidi, to je lehce taky nereální, jak bych to řekl. Tak, je to stejnou stavu, veď, rovně, veď? Ne, to tady. Je tam ten, Matěj, za tím rohem to bude blejt. Rekonstruovaný. Myslím, že jaká dětské pokoje by se musel udělat, aby se víc, jakoby vymaloval, tak nějak jakoby. No, jasně. Já jsem takový kosmetický věc, hmm. Takže takový prostě drobný. To se mi líbí ta vana s tím ze šoupám, ale. To je super. Mně se zase přijde fakt líbí, takže já vím, že jsem jako asi v tomhle to. A ještě v místě skoro tam, kde jsi vyrůstala, no. Že? Ale já nějak to nevytala, že by se zkouzla, nevím, že jsme se tam pobavili. Finančně, jestli na to dosáhneme, nedosáhneme. Zkus se mi tato zavol, zkus tam pak být, že si to chci nějaký svůj tam řešit. Že bychom... Má teďka pondělí, který volno. Musel hodně jako zítra, nebo v pondělí na to řešit. Že ve středu on má jakoby... Což, no,
Můj, už je to zaprášený, že jo?
A jít tady pak rovně, jo, co? Že jít rovně. Tam ani auto, to já nevím, jestli jsme. Ty vole. Ale Rufus, jo. Ducha, tam ještě může jít z druhé strany tramvaj, jo? Pak někde zaslím, že si vyskočím. Nějak takhle, ale to je bacha, on ti klidně to auto urazí, ale jako vůbec jako ne to nehraju. Co ti jde jinak, no? Jo. Dobře, tak třeba někde se jdeme. Jasno. Čau. Čau, díky.